V Česku se začíná prosazovat certifikace kvality nemovitostí. Naším hostem je prezident společnosti Buyer's Choice Home Inspections, Bill Redfern. Vítejte. Good evening. Thank you for having me. Vaše společnost vstupuje na český trh. Jaký zájem o vaše služby tady čekáte? Český trh v Praze jsem navštívil na přelomu října a listopadu minulého roku a ten zájem, ta reakce byla skvělá a také reakce ze strany podnikatelské komunity byla dobrá. Vlastně jsme slyšeli to, že takováto služba na trhu chyběla a proto si myslíme, že ta reakce bude velice silná. V následujících dvou kvartálech otevřeme své franšízy a dále to chceme rozšířit na zbytek České republiky a na Slovensko v následujících dvou letech. Očekáváme tedy, že ten rozvoj bude poměrně rychlý a silný z té reakce, jakou na trhu spatřujeme v současné době. Jak vlastně ta služba funguje? Co vše na nemovitosti zkoumáte? Co se týče těch nemovitostí, kde provádíme inspekci, tak je to od bytu přes nové domy, komerční budovy, dvojdomky a vše možné, ať staré či nové stavby, novostavby i stavby staré 200 let. Tam všude je potřeba inspektorů. A v jakém rozsahu ale tuto inspekci provádíte? Co vše, co všechno konkrétně zkoumáte? Víte, ta struktura reportingu je velice komplexní. Začínáme vlastně už u toho pozemku, díváme se na vnější opláštění, díváme se na střechu, snažíme se zjistit, zdali ta struktura je staticky stabilní. Potom inspektoři se odeberou do interiéru, podívají se na rozvody, na izolace, na topení, vyhřívání, dívají se na všechny operační komponenty, na dveře, okna, na elektrorozvody, na instalace a také samozřejmě všechny bezpečnostní záležitosti, jako například zdali nemůžete přepadnout přes zábradlí, jak vypadá schodiště, jaké jsou detektory kouře a ohně. Prostě je zde takový seznam, který se projde v případě každé té nemovitosti. Je to velice složité, velice komplexní. A v praxi, pokud najdete nějakou relevantní závadu, odrazí se potom adekvátním způsobem i v případné slevě na nemovitost? Co se týče té prodejní ceny, tak ta může být postižena jak pozitivně, tak negativně. To, co jsme zjistili na základě naší zkušenosti v Severní Americe, je, že většina těch, kdo prodávají byty či domy, tak se ani neuvědomují. Není to, že by se snažili něco zakrýt, nějaké ty chyby, nedostatky. Někdy třeba ten inspektor pracuje pro ně a zjistí, že může téct střecha, nebo že tam problém s elektroinstalací a potom samozřejmě to má nějaký vliv na tu cenu. Každopádně, když se něco takového objeví a ten prodávající to opraví, tak to má vlastně pro toho kupujícího pozitivní vliv, že oni neodcházejí, když se tam taková chyba, nedostatek objeví, protože je odstraněna. Když si prodávající uvědomí, že tam skutečně třeba je nějaká drahá oprava, která je potřeba, tak po této inspekci vlastně může s tou cenou pracovat, protože mu to, řekněme, pomůže objasnit, jaké problémy tam jsou, může odstranit a vyhne se určitým komplikacím v budoucnosti, například, že by někdo napadl příliš vysokou prodejní cenu. Díky za návštěvu a přeji hezký večer. Děkuji za pozvání, nashledanou.